A musím se tě zeptat na Bohemia Energy hmm. a na to, co se tady teďka děje. A něco jsem si jako o tom četl, o, nevím, jestli jsem rozumější moc předtím, než jsem si to začal číst, ale vlastně mě zajímá, zjednodušeně řečeno, co se stalo a kdo udělal chybu. Kdo za to může? No... To by nám, my si můžeme myslet, jo? my v té firmě neseděli, takže, takže to může být složitější. Já ti můžu říct, jak to vypadá zvenku. Zvenku to vypadá tak, že um, celý trh s elektrickou energií se vyvíjí pro lajka možná až jako, až jako příliš divoce, bych řekl. Jo. Před nedávnou dobou, já myslím, že to tak dva tři roky, rok před covidem, byla cena silový se silové elektřiny někde na úrovni 29 euro, a to byla shodou okolností cena uhlí, který si musel spálit, abys tu elektřinu vyrobil. Mhm. Takže ta cena té elektřiny byla tak nízká, že vůbec tu cenu té elektrárny a těch lidí si v té ceně té elektřiny nedostal. Takže si prostě pracoval, ne, ne, že s nulovým ziskem, ale ta cena toho uhlí, který si zaplatil, se rovnala ceně elektřiny, kterou si dodal do sítě a elektrárnu, jako kdyby neměl. A jak je to možné, že se toto stalo? Nabídka poptávka. Prostě není poptávka po ty věci, tak ty elektrárnu speciálně jadernou, jako nemůžeš jako moc ubírat, přidávat Ta věc, prostě jede nebo nejede. Jo. Aha. A a tím, že jsme ten energetický trh v Evropě otevřeli, propojili, tak v okamžiku, kdy v Německu prostě foukne vítr a ta energie z těch německých větráků se přeleje do celé Evropy, tak ta energie má zápornou cenu. Tak by ti ty firmy platily za to, aby jsi si ji tady spálil. Mm. Protože ten si tam jako jí není kam ládovat. Jo? Čili či není kde schovávat. Prostě musí rychle pryč někam. Takže ta cena té elektrické energie byla takhle strašně nízko a to bohužel znamená, že se nikomu nevyplatí investovat do těch zdrojů, protože když jsme říkali, že cena elektřiny se rovná ceně suroviny, no tak i kdyby si postavil továrnu za korunu, tak si o korunu prodělal. Jo. Takže ta, ta, ten, tohle bylo na trhu s ropou, na trhu zemního plynu, na trhu prostě všeho. A... To bohužel vede k tomu, že ty výrobní kapacity se neobnovují, že se do těch věcí neinvestuje. A pak, když se ta situace otočí, tak ona se jako otočí rychle a za té elektriky je málo a nabídka, poptávka, takže ta cena ty elektřiny letí nahoru. Takže musíme si uvědomit, že cena elektřiny se mrzká zhruba stejně jako cena akcí. Není hmm. to úplně bitcoin, ale jako cena akcí docela jo. jo? A z těch 29, my jsme udělali tohle, a když se díváš na to, co bude cena elektrické energie dělat příští rok, tak už je to takhle a přes příští takhle. Takže my víme, my to vidíme dneska, že cena dneska je dražší, než bude za rok, za dva. To jako víme, tohle. Jo? Protože ta burza nám to ukazuje. Tam jsou termínované obchody: dodám vám elektřinu s dodáním za rok a je levnější, než je ta dnešní. Jo? Takže to víme. A Tuhle tu hru hrála firma Bohemia Energy. To znamená, ona viděla, že ta cena elektrické energie jde takhle. Takže těm zákazníkům ji prodávala za tu včerejší cenu, a než jim ji mi dodala, tak ta cena klesla a oni realizovali mimořádný zisk. Což dokud ta cena klesala, a ona klesala strašně dlouho, tak není žádný problém. Ale pak stačí v jednom okamžiku, Nezachytit ten obrat toho trhu, nenakoupit tu elektrickou energii v dostatečném množství a ona ti začne chybět. Ale ty ji těm zákazníkům dodat musíš. Takže ji jdeš koupit na takzvaný spotový trh, což je cena teď a tady. Jenomže protože jsme si řekli, že ty kapacity se nebudovaly, protože ta elektřina byla levná a strašně vyrostla cena emisní povolenky, s kterou to kupuješ, tak ta cena, kterou by museli na tom spotovém trhu zaplatit, aby svým klientům tu elektřinu dodali, tak přesáhla hodnotu té firmy. Mm -hmm. Čili byla to, bylo to nezvládnutí tržního rizika, byla to přesně stejná story jako byla kauza s akciemi GameStopu, kde ty drobní investoři porazili ten hedge fond, to byla to je jako jednak jedný úplně stejný příběh. Prostě někdo spekuluje, že ta cena půjde dolů, tak se nezajišťuje, protože tím by si, si zmenšoval zisk, protože ty víš, že až budeš tu elektřinu dodávat, máš ji prodanou za 100, ale ona zítra bestá 95, tak ji koupím až zítra, když ji potřebu prodat. Toto funguje skvěle, pokud ta věc leze dolů nebo se nemrzká příliš nahoru dolů. Ale jak u toho GameStopu, tak u té ceny té elektrické energie došlo k tomu, že neúplně vysvětlitelně. A pro toho, pro toho hráče, který ten trh vytváří, překvapivě došlo ke změně toho trendu, s kterou on nepočítal a nebyl na ní připravený. Hmm. A On už si to nikdo nebude pamatovat, ale v 90. letech dva obchodníci na dealingu takhle málem zbankrotovali Československou obchodní banku. Byl z toho obrovský skandál, ty lidi byli odsouzený, mám pocit, asi na 10 let a já už nevím, jak ta story dopadla, podle mě to fakt odseděli a dostali nějakou úplně absurdní náhradu škody, že jim řekli, že tu 1,5 miliardu mají zaplatit nebo něco takového. A to byl stejný případ. Prostě oni uzavřeli nějaký spekulativní obchod, a ten obchod se nevyvedl. Mm -hmm. Oni mysleli, že vydělají a prodělali. A udělali tu nejstrašnější věc, kterou můžeš v této situaci udělat. Oni se nešli napráskat, ale schovali ten deal ticket do stolu a řekli, že ten obchod nebyl, protože zítra se ten trh přece otočí, že jo? přišli ráno do práce a on ten trh nejenom, že se nevotočil, ale on propad ještě níž, takže ta ztráta, která byla včera 100 milionů, tak byla dneska 500 milionů, jak si řekli ty vole, tak teď už to jako definitivně nemůžeme zase ten deal ticket strčili. Make long story short, takhle tam s tím deal ticketem byl byli týden a z té ztráty těch 100 milionů za týden udělali 1,5 miliardy, kdy teda v obávy tekly a šli se udat a ta banka tu pozici zavřela, to znamená tu ztrátu přiznala, zrealizovala a ten 1,5 miliardy odepsala. A já jsem tehdy byl v komerčním bance a s mým týmem jsme si tu pozici nasimulovali. Co, co teda vlastně ty kluci dělali. A došli jsme k tomu, že kdyby to vydrželi ještě den, tak položili celou ČSOB. Mm -hmm. Takže to je prostě varování všem, kteří si myslí, že bitcoin jde jenom nahoru a, a tak dále. Ako pozorná, ale veričovaný pozice, no. No, hele, napadá mě k tomu spousta věcí. Ta první z nich, m, jak dlouho dopředu m, ti kluci a možná i holky ve vedení Bohemia Energy tak věděli, že ten průser se blíží a neřešili to. Netušen. A napadá mě totiž, tam hodně se spekuluje o tom, že vlastně to vyšlo ve naš povolbách. Jestli náhodou se tam nedržela nějaká informační embargo, aby se to nestalo tématem před volbama. Ne, myslím, že tohle jim bylo úplně jedno, že. Co, co je zřejmý, že dělali a co je prasárna a za co si myslím, že tam bude někdo po právu postižen. Ty jsi tady před deseti uh, minutama klad tu otázku, kdy ten management ví, že je v prdeli. Hmm. Kdy ten management ví, že ten konkurs je neodvratný. Jo? A v tenhle okamžik musíš udělat to, že přestaneš brát na palubu nový zákazníky. Prostě musíš zavřít dveře. A to si myslím, že ta bohemka neudělala. Mm -hmm. Že oni věděli, že jdou do kytek, ale protože tu zprávu nechtěli rozšířit, tak nemohli svým obchodníkům říct, už nic neprodávejte. Že mi řekl, proč? Já chci své provize. Řek, ne, ne, Tam by to každému docvaklo, o co jo. Čili oni, dle mýho názoru, ten hlavní morální problém se pak zjistí, že je v tom. A zase se to zjistí tak, když si někdo ty jejich pozice, tak jako my, ten krátký komerce, když si ty jejich pozice zrekonstruuješ, tak dojdeš do bodu, že oni v nějakém bodě věděli, že už to nemůžou uhrát, ale bojím se trochu, že ještě pokračovali v činnosti. Jo. Hmm. A to je jako obrovský problém. Takže um, ty se mě neptal na můj další životní hrobeček na Union Banku a tam já jsem to udělal přesně takhle. Mě prostě ve čtvrtek, ve čtyři odpoledne guvernér Tůma pane Vávra, mám vás rád, ale tady máte dopis od pana premiéra sobotky a on říká, že vám nepomůže. A já jsem tam počkal já nevím, do pěti hodin, než jsme zavřeli pobočky, takže ten dopis do pěti neopustil tu Národní banku. Pak jsem se s nima rozloučil. Jel jsem na svoji centrálu. A druhý den ráno už jsme neotevřeli, aby uh -huh. se náhodou nemohlo stát. Že tam nějaká babička z Odických hor přinese svých 100 tisíc a vložím je do banky, kterou já zavřu v pondělí. Jo. Takže tohle je tohle je prostě velký problém. A Nepochybně, tak jako každý z nás, i ty kluci v té bohemce věřili a doufali a modlili se, aby se to otočilo, a ono se to prostě nevotočilo. Mm -hmm. Četl jsem, že je to dle typický příklad toho, kdy, jak se tomu říká, kapitalizace zisků a socializace strát. A Neměli teda ti majitele nebo ti, co provozovali ten biznis, tak tady tohle to riziko zadotovat ze svých zisků, které předtím několik let jako z toho měli? Já tě opravím, ono to tak není. Tohle není ten případ, který si popsal. Ten případ, který si popsal, by to bylo, kdyby přispěchal moudrý stát, reprezentovaný rozjuchanou ministriní Schillerovou, ta do té firmy nalila tolik miliard, kolik by bylo potřeba z tvejch a z mých prachů a doplatilo se to těm nešťastníkům, kteří od nich měli koupenou tu elektrickou energii. Protože to by byla ta socializace. socializace stra. A k tomu nedošlo. Tady je to horší. Tady se stalo to, že ty lidi byli vržený na trh, který je bohužel teď v tom, v tom, naprostém vrcholu. Ta cena ty elektrické energie. To znamená, oni si jdou koupit tu komoditu za tu spotovou cenu, za kterou jim to nechtěla dodat ta bohemka, protože věděla, že prostě ten rozdíl v těch cenách by bohemka nedoda, neudržela a oni nějaký věděli, že to nedají ty lidi a víš co? Ty lidi to taky nedají. Hmm. Bez, jako spousta osobních tragédií, prostě úplně v obrovském rozměru. A část těch tragédií je daná debilníma technickýma parametrama. Protože ty, ta elektrická energie se účtuje zálohově. To znamená, že ty zaplatíš nějakou zálohu a tu jakoby ujídáš. Jo? A, když, a, mělo by to vlastně být tak, že tu zálohu máš nastavenou přesně, takže na konci toho období to ujíš a nic nedoplácíš a oni nic nevracej. Že samozřejmě jinou zálohu platíš z ceny 100 a jinou z ceny 1000. Protože ten objem Bešmí furt stejný, akorát, že tu Bežmín krát 10. Takže ty lidi dostali teďka zálohy na úplný nesmysly, který přesně nezaplatí. A přesně to bude ten vznik toho katastrofického problému, o kterém jsme se tady bavili na začátku. Tak prosím vás, všichni, kterým se to stane, tak za první ty zálohy musíte zaplatit, protože oni vás jinak odstříjnou. Hmm. A to jako na zimu fakt nechcete. A za druhý, ty zálohy musíte platit a nemůžete teda přestat platit něco jiného. Takže prostě všichni, kteří jste v těchto průserech, obvolejte bližší rodinu, nejbližší rodinu, zavolejte i teď, s kterou jste deset let prostě nemluvili, bez se s ní hádáte o kocoura. A musíte tyhle prachy zaplatit. To je jako úplně, to je úplně jako šílenost, ale musíte to udělat. Jo. Protože když to neuděláte, tak to bude jenom horší. Tak ten dluh vám zůstane, ještě budete bez elektriky. Jo. A ta cena ty elektrické energie se začne ohýbat a není v zájmu nikoho z těch dodavatelů té poslední instance, Čezu, Inoji, všech těch, těch slušných obřích firm, nikoho z nich není v zájmu ty lidi trápit. Jenže trabl je, že tím, že oni těch milion klientů neměli, tak pro ně taky nemají tu elektriku. Hmm. A teď je zděděj ty klienty přes noc. Tak pro ně tu elektriku musí jít nakoupit a musí nakoupit bohužel za tu spotovou cenu, která je ten nesmysl. Takže není z toho šťastný nikdo, rozhodně se tomu nepomůže nějakýma debilníma nápadama s odpuštěním DPH a to, mimo jiný to DPH platíš až na konci stejně. Takže to je prostě jako úplný nesmysl a tady ti to vzroste o stovky procent ty zálohy a to DPH je 21, tak jako to prostě vůbec neřeší situaci těch lidí. Takže kdyby náhodou odstupující vláda tady chtěla něco udělat moudrýho, tak ať nasype do ČMRZB prostě nějaký, nevím kolik miliard by bylo potřeba. A ať Českomoravská záruční rozvojová banka, ono už se to jmenuje, myslím, Národní investiční banka nebo takhle nějak, ať poskytne všem komerčním bankám 100% záruky za úvěry, který těmhle těm nešťastníkům ty komerční banky takhle poskytnou. Tam stačí donést ten papír od té Inoji s tou předepsanou zárukou, pardon, zálohou, ta komerční banka ti jednak jedný poskytne takhle velký úvěr, klidně úročený jedním procentem, ale zagarantuje to celý ČMRZB. Takže když to splatíš, haleluja, nic se nestalo. Když to ty lidi nesplatí nebo nesplatí z části, tak zase nepřijdou o ty byty a o ty baráky a zaplatí to ta zaněta ta Proč to takhle navrhuju? Protože se bavíme o milionu domácností a tady nikdo jiný než komerční banky během měsíce tyhle ty, těch milionů úvěrů nevyřídí. To prostě žádná státní agentura, no a prostě nestihne. A je to systém, který, když si ty bankéře zavolá zítra premiér nebo Schillerová, prostě, tak oni mu řeknou, jo, to je pro nás takhle, to, není žádný, to fakt není žádný problém, ty lidi budou mít ty prachy na účtě, nebo to pošleme rovnou těm Čezákům a ty Inoji. Vůbec to ty lidi neuvidějí, my to rovnou pošleme těm utilitám. Ale pokud tohle neuděláme, tak jsme právě teďka vytvořili dalších 50 tisíc, 100 tisíc, 200 tisíc chronických lidí, chronických dlužníků, chronických exekucí. Hmm. Takže celý nadšený léto, nebo jaký, já už ten debilní název nepamatuju, tak jsme právě teď vymazali. Hmm. To zní strašidelně. No ale to se děje. Teď, jak tady sedíme, tak se tohle děje. Protože ty zálohy a těch lidí je jako mračna. Já prostě, manželka byla dneska někde na nějaký vesnici pro vajíčka No. A než jsem jel za tebou, tak mi vyprávěla, že se tam týká půlky té tý vesnice. A netýká se to lidí, který prostě mají třeba drzou selku doma, takže když tam přišel ten obchodní, podobný obchodník od té Bohemky, a ona ho vyhodila. Tak si řekla, hajzle, táhni, jako my tady, jako nic tohle se. Ale všichni ty takzvaně normální lidi, toho slušného pána, který tak dobře vypadal, takovou hmm. dobrou nabídku nám udělal, tak ho každý vyslech a každý mu to podepsal, protože my jsme takovýhle jelita. Prostě když je na té někdo slušný, tam musíš udělat radost. A tak ono to ekonomicky dávalo smysl, že jo? To jako bylo levnější. Já to vím, bylo ale první, blázen, první pořekadlo financí říká, že oběd zadarmo neexistuje. A když mi někdo nabí, kdo nemá výrobu elektrické energie, mi nabízí elektrickou energii levnější než České, který ji vyrábí. Hmm. Jak to dělá. Mm -hmm. <laughs> jako, mm -hmm. Víš, je to trošku jako ten revolut. Je to přesně stejná story. Chvíli no, to může fungovat skvěle. Jasně. Jo. No a hm, jako dalo se tomu zabránit nějak, nebo je, tohle? je to prostě přirozenou součástí toho trhu a musíme s tím v životě počítat, že se takový průsery sem tam stanou a připravit se na to? Tak, jak byly ty karty rozdaný, tak tomu zabránit nešlo, protože ta Bohemka, dle mýho názoru, pokud to tak není, jak se jim omlouvám, a dle mýho názoru tak měli postavený ten provozní model. Oni prostě neměli... Tak robustní systém řízení rizika, jako mají třeba banky, kde tohle se může stát jenom podvodem za městnance. Uh -huh. Stalo se to v Sobe, a stalo se to třeba v bance Bearings, kde měla britská královna peníze a Nick Leeson stejným způsobem tu banku za měsíc taky zlikvidoval. Proč? Protože jeho manželka dělala v bekáči, takže když on schovával ty dílty kity tak ona mu to přikryla, ale položili nejstarší jednu z nejstarších bank na země koulit. Tyhle dva tataře. On za to dostal si 6 let nebo co. Jo. Uh -huh. Takže v bankách se tohle už dneska neděje, protože ty banky mají ten systém řízení rizika super. Firmy typu Bohemia nebo kdo, jakýkoliv jiný obchodník s komoditou je proti bance jako bohužel relativně primitivní zařízení. A tam to byla spíš otázka toho, kdy takovýhle scénář nastane. Mm -hmm. No. Tak uh, držíme palce, jako všem těm lidem. Ne, nemůžeme držet palce. My musíme říct, co mají ty lidi udělat. jo? Musíme najít nějakého právníka na internetu, na Twitteru, na něčem, který nás poslouchá a který řekne, hele, já, já tady udělám iniciativu, já ty lidi dám dohromady a já prostě celý tenhle ten program odmakám. Nebo prostě to musí udělat bankovní asociace, nebo to musí udělat politické strany. A nemůžou to nechat na těch lidích. Myslíš lidi. ten tvůj návrh, Já jsem měl Mm -hmm. Jo, protože nic jiného není. Jinak, no, ale ono, jako... no, no, to nevypadá, že by jako s tím něco dělat chtěli zatím. A já myslím, že s tím dělat chtěli, ale že na nás neposlouchali, že nevěděli, co. Já myslím, že s tím jako všichni něco dělat chtějí, ale že prostě to, se z toho stává takový politikum. Jo? Samozřejmě v, těch, v tom milionu lidí bude třeba půl milionu rodin, který řeknou do prdele, to jsme teda, co jsme měli na Vánoce, tak nás bude stát ta elektrika, ale vlastně to dají takhle. Hmm. Kdyby se to stalo nám dvěma, tak to asi jako nebeš rád, ale přežiješ to. Tak takových lidí tam be polovina, třetina, dvě třetiny, já to nevím. Ty jo, ale sta tisíce lidí tam be, který to nedají. A proto nedává smysl to snížení DPH, protože tím pomáháš i lidem, který to vlastně úplně nepotřebují. No ne, tím pomáháš jenom těm, co to nepotřebují. Tam těm to nebude stačit. A někdo, kdo jako jako já, tak dostanu jako od státu ještě dárek 21%. Proč pro boha? Já jsem v životě nejvíc zlužil 250 milionů a už jsem neměl ani korunu. A spal jsem tak hodinu dvě denně, jedl jsem vždycky dvě jabka denně. Ta naše generace to má trošku těžší, než to třeba měla vaše? Neskutečně. To ať si tam vykládají ty idioti, ale vy nebuďte idioti. Teď jsme domluvení, že tenhle dluhopis, co doporučuje paní ministrině Šilerová, takže si babička fakt koupí. Takže ta Maláčová má vlastně pravdu. Maláčová má vždycky pravdu. <laughs> Ty se znáš osobně s Andrejem Babišem? No je, je nemocný.